Ahoj, ahoj. Vítám vás na kanálu Prostě Dobrej. Moje jméno je Lukas a vítám vás tady s Richiem z kanálu Gamehood. Ahoj. Ahoj, ahoj. Samozřejmě vítáme vás u 7. dílu na hru War Thunder. Tady máme nějaké resty, protože jsme nenatáčeli, jsme šulíni, ano. Ne, měli bychom to vůbec na pravou míru, si myslím, každopádně. No, prostě byl jsem tam, kde jsem měl být a nebyl jsem za počítačem, takže asi tak. Jasný. Luky mě totiž přijel navštívit k nám do Čech. Přesně. Takže proto jsme nemohli natáčet každopádně. Teďkon to všechno doufejme doženeme. Jasný, tak pojďme na to. Sakramentská práce už mi švrbí prst, jak bys řekl. Já jsem ready každopádně. OK. Žigubigule. Tak si myslím, že se to nemenuje, ale v pohodě. Ale tož. Kámo, kde máme ten vlak, který nás sem doveze, ty vole, na ten Stalingrad, vole, tož co? Taká rudá armáda tady, pojďme. Já akorát mám obojživelnýho Wolverina. Jo. kam jdem, pověs mi to. Jedeme určitě Ačko. Dobře, já si dám ten bod horní teda. Těba, takhle tak ty vole zrazu jako Stalingrad, jo? Hmm. Jako dlouho smíně, ale mám na to. Cover fire. Zajel. Netrefil jsem, zakrtkoval jsem to. Jo, a vzadu tady je T-34. Vystřel tam, nevidím kam. Jo, už ji vidím. Zkusil jsem tam poslat na slepáka, na slepé střevo. Teď v tobě. Každopádně bacha na A7, tak je... Jo, to je možná tady ten, po kterém střílíme. Jako jo, vidím myslím, úplný, že... vidím velice nic až smradlavé to hovno. To není smoke tady to, ne? Je to smoke, jsem někdo plesko. To není americký smoke, americký smoke je bílý, toto je nějaký, vole, ruský smoke nepovedený. Jo, jasně, tamhle... Kámo, tak teďka byl hodně blízko, tyhle, to čefíčko. Za tím hangárem, tak je nějaký tank, jo, tak dá vybaka. Jo, však to je ta T-34, která to. Myslíš, jo? Myslím si, že jo. Pojďme si pro body na Ačko. Mimochodem, ne, já jsem převrateč, mimochodem, ale jsem chtěl připomenout, že jsme spolu hráli a ty se převrátil a nikdo za to nemohl jenom ty, takže... Já jsem musel to říct. A jo. Já jsem chtěl to říct v podstatě, já jsem chtěl, aby jsem nebyl jenom za převrateč já, víš? Dobře. Jo, mimochodem, převrátil jsem se o dřevěný plot, který mi zavazil v cestě. Vidím. To jo, Lukine, ještě jsi tam převrátil ale jednou, co si pamatuju, to už jsem říkat nechtěl, ale když si řekl ten plot, tak... Kámo, už nemluv, vole. Missile, incoming. Tady mám si kavenička tady je. Kavenička by to střelil snad bejš koronu. Dostřelenej. Jo, za ním ještě jeden, no, tak dali bacha. Jo, je tam nějaký TDčko, no. Nikoho každopádně nevidím teď momentálně. Já taky ne, tady by mělo být něco. Nějaký tančík zatím. Za stěnou. Vidím. Vypadá to na protitankový nějaký. Možná Wolverine. Vidím Wolverina. Jo, pál. Záběr kanonu, kámo. Netrefil jsem a musím to střelit, jak je po mně. Dobrý, jsem venku. Já zrovna v tu chvíli, že musíš ho dostřelit, kámo, tak jsem vystřelil po kávenice, sorry. Jo, v pohodě. Jsem tak nabídla, víš co, byla taková jako... Taková... No... To říct... Zdarma. No, já beru si vrta, až si se pojedu podívat na tečko, protože tam jako nevypadá to, že by... Že by to tam někdo obsazoval. Ty se okay. Určitě. Já to tady clearuju jakože na spavnu, takže cajk. Jo, dobře. Oni vůbec nevědějí, ty vole. A sram leteckou řeknu ti, kde přesně jsou. Já vidím dva těžký tanky přímo u jejich báze. Já se zkusím přesunout ještě opíť k ním. A uvidíme zdali. To Cčko si myslím, tam bude tak 1-2 tanky max. Ale čo... KV1 SK se přesunuje k Bčku, myslím, že.
Počkej, kde se jíš? Jo, máš tam T50 KV1, T34 a Shermana. KV1 je dole, teď on. Ne, T50 je dole. Ty krávo, já dostanu řidiče. Jo, aha. Počkej, já jsem někdo měl rakety a nepoužil jsem, jenom no, nevím. Dobré. Jsem zemřel úplně stupidně, ty vole. Dáme si Shermana. Obyčejného Shermana, já dám do letadlovou, pokryju to. Zkusím tam našlehat co nejvíc pomážu. Jo, jo. A uvidíme. Pověz mi, co tady mám poblíž. Povím ti. Já si myslím, že něco bude kryt to C-čko, když teďka už ho obsazujou. Jo, takže na C-čku, za C-čkem, jak kdyby směrem k našemu spavnu, když ty teďka pojedeš doprava, jo, tak tam je T-34-1. A jinak si kryjou jakože toto, zónu. A nám za chvilku obsadí Hellcat A-čko. Já takže by ho na B-čko a tady je Sherman, on obsazuje. Ježiš, tady to je, ty vole, ten lidi docela. To je velmi drdý. Došli pumy, já zkusím ještě sejmout toho Hellcata, kulometama. Zkus. Nevím, za co letím. Kamu, krtek. Dobré. Nic, já musím jít na Ačko. Z důvodu toho, že týpek za Hellcata nám jede obsazovat Ačko. Kde pak máme toho Hellcata? Jak to vypadá na Ačku? To je ten Hellcat schovaný. Baka. Hellcat nebo Wolverine? Hellcat. Aha. Měl by to být Hellcat. Tak ten je hodně pomalej. No, Véčko bude mít zpátky, když jsem tam jede asi... Ty vole, to si děláš prdel, jak jsem ho kulometama. Má jenom málo lidí prostě. Z jaký strany byl? Přímo jak kdyby za Ačkem. Mm-hmm. Za Ačkem na A6 nebo A7, jakože... On byl přímo na B6, ale... Ty vole, co to mám? Hellcata, jo? Dobré. Ten tu polevu si nezastřílí, hoří mu motor. Dobré, bunkr. Dobré, nezhodí to. Je to cajk. Necháte mi tam nějaký body, hoši? Nevím, jestli to stíneš. Já bych chtěl nějaký body. Jo, to bych mohl stihnout. Jestli si teda tady netrefím, ty vole, přímo jako do stěny. Vypadá to jako, že asi ne. Jo, stíhám to. Já koukám, že tady ty smouky, co házíš tím Gčkem, nemají takovou účinnost, veď? Mají docela, jo, dívej, teďka to tady za smouku. Já právě jsem dal taky, nevím no. Máme oblast. Mhm. Já se asi leteckou podívám, tak, kde jsou? Kdo hraje? KV1 SO, bodec se jmenuje Damli. Co to je za týpka? 47. Má rank major. Rank major? Jo, a ta KV1 SK je tady. Dreadhound. Kámo, ty vole, pěkně si spočkal. Já jsem byl jenom spoza baráku, ty vole. On má kruh, ty vole. Cože má? On má kruh okolo děla. Plavecký no. Kruh. No, si teda tady zatím odliju jeden nejmenovaný no, černý český nápoj. Teda C-čko, a konec, jasný. C-čko obsazovali, no nedodělali to. Nevadí. Já jsem druhý, no. Nic moc, no. Teďka jsem... To byla taková ta začáteční, Pro rozehřátí, takzvaně. Uh-huh. A já tak. Jsem tady získal odměnu, momentíček. Jo. Oh, ty kámo, dej mi chvíli. Jo. Thank you.
Tak hlavně si kápně nej. Jsou rozpětný, to tak. Jeden či řekla, ne, to stačí. Pak dostávám. Dva prvnily. Nehybat ve čestu, zabiju. Mám to tady tu dávat, nebo ne? Nevím, chce se ti? Já si myslím, že dáme lepší asi, ale zatím bych ji tam nechal. Dobře, tak pojďme. Ty vole, tak to budu muset říct svůj vtip, tak ještě jednou. No, hlavně, že jsem se překotil, vole. Dal to, hlavně musím říct, vole, to je ono. To je ono. Já tě připomenu, vidíš, jaký jsem kamarád, vole? Jo, nech pojď, děkuji. Jako, o tom to je, jo, samozřejmě. Jo. Udělat z toho druhého blbečka. No, tak ne. No, každopádně je prostý, že se směješ. Já jsem si zrovna jednou vzpomněl, jak jsi se nedávno převrátil s tím tankem. A byla to jenom čistě tvoje vina. Jo, vole. Ty se ničeho bádrýš, jo. A proč mi teda příliš, vole, když jsi žádný strachy. Nemám vůbec nic v úmyslu. Nebo mám? Já nevím. Jo, ale ne, já si nemám. Jsem Juliana, no. Určitě nemám. Ale tady říkal... si nebudem 100% zastavovat a pojedeme skrz pláž napravo. Kde na to to ano. Jdu dál každopádně. To je jo. A nějaké další tanky tam jsou. Čepíčko tam je 100%. Mm. A se přesunu ještě o šutr blíž. Vidím Čefí. Vystřelil, oplatil jsem, netrafil jsem se. Dal jsem pás té 34, jo? Jo, otočím se doleva, počkám, až to Čefí nějak... Čefí dole, kámo. Ježiši Kriste, kámo. To je, jak se na tom, v pohodě. Dobré. Mám rozbitý, vidím, rozbitý dělo a človíček simuluje tady. Já vidím, jak se tam kouří, no. 12 sekund si tady opravím dělíčko. Oh, sakra kámo, to je 34. To je 34. Ne, Wolverine tě sejmul. Ne, Wolverine, aha, tak jo. Nevadí, 34 jsem sejmul já, ty vado, tady, ale... Vem 105. Vemu 105, hned to beru, beru, ženiu. Takže pak máme toho Wolverina, který tě odebal. A ty jsi byl moc drzej, ty vado, já už to tady vidím. Tak já jsem nebyl drzej, já jsem vykouk prostě, víš. To není o drzosti, to je prostě o blbosti, no. Tak. Jsi klidnou hlavu, dívej se, jak já jsem třeba úplně klidný. Já vím, hlavně po tom, co jsem říkal, že se převrátil a furt to opakuju. Kámo, ty vole, hochu, já ti to dám tak sežrat, ty vole, až se převrátíš ty, já řeknu, ty vole, no. Ale blbeček, blbeček. Štuk trojka. Pás střelec velitel, ty bys mohl stát tyhle, hezky. To bys mohl. Štuga. Zkusím do střechy, štuk je down. Mhm. Kámo, dva lidi moji, kámo, já jsem musel jmout přímo do střechy, vole, já nechápu, jak jsem to mohl probít. Protože vole jsi mě ho nenechal, to je jistý. No, zasmoukujem to, mám to rád. No, další dole. Kámo, musím trošičku mluvit, tyve, to hrozně tryhardím, tyve, tady. Jsi hrozně tryhardík. To je 3476 tady, tyve, na mě kouká. Já ji vidím, no. Líbezník, vole. Když počkáš, možná na ní budu mít přímý pohled. Dobré, ne, já nebudu čekat. Nebo ne, nebo ne. Jak chceš, mě to je jedno. Dobré, to je další. Tak tady je Wolverine. Aj, ty vole, teďka jsem viděl ty vole tu ránu úplně normálně. Tak mě ty vole lízla, jak když oblizuješ zmrzlinu. Ježiši, vole. No, dám si doplnění člověka. Očekávám, že teďka na mě někdo šibihne takové také bomby. Jo, Sherman je dole, každopádně je tam ještě ten druhý. Jo, pořád Wolverine. Ten Wolverine tam vykukuje, ty vole. Vidím, dělá vidím, takové kámo, jako...
Wolverine, trefil jsem, ale neodrazil. Kámo, Wolverine je tady, jo, můžeš pálit klidně. Jo. Nevím, co s tím zamýšlel, že se tady... Ty vole, já jsem mu dal přímo ty vole do sidescrapu, kámo. Jo. Jak to udělal, ty no. Kámo, ty vole, tak co to bylo jako? Ah, 105. Ty už si neměl žít, ty vole. No, takhle to mělo být hned na první střelu, ty vole, přímo do prostředka tanku. Churchill trojka mě tady docela prudí, jo? Mhm. No, asi tahle nějaká, jo? Tak, už tak je vypnutá. Dál nevidím žádný, nemám vizuál teďka pro nic. Já vidím tady odteď hodně, ty vole. Vpravo vidím nějaký... Dobré, další tank. Ten jsem ani nehlásil, protože jsem to nestihl. Já většinou, než to řeknu, tyve, tak už je mrtvej. Jasný, no. 6 nábojů, kámo. To je 50. A KV1 teďka vlevo. KV1 vidím, no. Teďka jsem na ně chvilu měl vizuál, teďka už zase nemám. Tak pojď, věřím ti, že tam chceš najet, kámo. Máš nádhernou sniperskou pozici. Nevidím. Já vůbec. Kámo, ty vole, víc letadel by tady mohlo. To odebat, pojď. KV1, najeď. Velitel střelec nabíječ KV1. Pěkný. Kámo, ta střela vedle mě tady podostal 34. Vystřelil později po sekundu než já a sundal ho po sekundu rychlejš než já. To nepochopíš. To je takový kabanos. Jako ta střela letí úplně neskutečně dlouho, z té 105. Ona je dobrá, ale na blízko, kámo. Na blízko, tož jasně no. Tak to můžeš házet, ty vole, když to nenabiješ rychle, víš co? No jasně. Tak to můžeš házet, ty vole, normálně z poklopu, ty vole. Ustřelit do ruku v podstatě, no. Ne, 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 jako víš co. Je proč to lepší. Jasný, že jdu ustřelit ruku. Můžeš to házet, vole, jak z minometu, vole. Katapultem. Victory is ours. 8 zničených cílů, ty vole, já si vůbec, ty vole, nečiním, jako. Já taky ne, to bídička, jo. Už je to do takové chvíle, kdy oni to zabijí jak kdyby rychleji než my, no tyjo, se mi vůbec nelíbí. Jo, tak to nesnáším tady do mapu. Jo, jo, jo. Ale. To jsou jenom blbý keci, žádný strachy. Žádný strachy, to... Nevím, proč nám tam nedají, vole, Magondrine, vole, nebo jak se to jmenuje. Jo, Maginodline, nebo něco takového, já teďka taky nevím, vole. Tak jsem nad tím přemýšlel. Hele, jedem horní bod nebo pravej? Jedu levej, první Cčko, potom Ačko, jo? Beru Wolverine určitě. Dobře. Hlavně pojedu za tebou, protože já se tady vůbec nevyznám, takže... Žádný strachy, já se vyznám. Zapínám GPS navigaci a jedeme. Dobře. Tak, tady obsadíme. Jo, jo. Co uděláme, to už obsadíme. Na pravo čtyřka už vidím. Dobře, vole, dobře se tady, vole, jako... A hádáte o tu pozici. Tak. Toto je bod, ze kterého by tě správně neměli sejmout, no. Ještě vole kousek dozadu. Dobré, tak, za mnou. Doleva, přesně tak. Výtečně, jeď a nezastavuj se. Tak, a teďka... Bude velice špatný, protože musíme pokryt tři směry, ze kterých můžou střílet. Není, mau, vepředu, bacha! Pravo, pravo, dva tanky. Nemůžu hejbat ani střílet. Dobré, jednoho mám. To dole. Jsem dostal zleva. Aaaa, KV1. No tak teďka jsem down. Pojď, nabij to. No, já nemám lidi. Dobré, tak šli ze dvou směrů. Dobré, borec bouchne. Bouchni. Nice, pěkně. Pěkně ho odebali bomby na poslední chvíli. No, to si celkem povedlo. Tady tuto pozici nemám moc rád, protože tě můžou odstřelovat ze třech směrů. Kámo, to zase jde, ty vole. Mám to radost, jo. A ono to půjde. Cítím to. I feel...
Very good, very good. You spin me right now, baby, right? My jsme teďka moc hráli letadla. No a co? My jsi zvyklý moc na letadílka. To tím není, to tím není. Tak pojď, teďka jsi můj. Kámo, ty vole, já tu kávěničku nechápu, tu věš. A mě odebe zezadu, ty vole, T34. No to není dobré, to vůbec není dobré. A na tom Ačku, co kvalitka? Já nevím, nevím o to, takže tak toto by muselo být RNG, ty vole, abych se trefil, vole. Samozřejmě, strom tam je. Ha! Kurva, pes. Nabíječ. Tady si čefíčko, ty vole, si tady má projíždí, ty vole, jak se mu zlíbí. Po honorměru, To je velký špatný, vole, tak říkajíc. Já to čefíčko prostě chci. Ty vole, ta 105 je tak špatný tank, ty vole. Jak říkám, to je jenom do města. Chladič, náměr kanónu. Čefí, ty vás tady přestřelu s čefím, vole. Vole, kámo, jak se může ta střela šrapnelová odrazit? Kámo, toto je tak nesmyslný tank, já už to nechci, vole, nechci to, kurva. Jo. Sherman, vole, jasně, vůbec jsem ho neviděl. Jo, to je nesprava, od zóny, 105 je úplně na hovno. Dobré, právě jsem si ti pomstil, kámo. Nauč se to hrát, blbečku. Kámo, ty jdeš jako kama, vole, tady. Ty nám jdeš flanknout tady ten bod, jo. Co ti nepovede. No, teďka tady bude T-34 STZ, vole, já se můžu jít zabít. Píči, to si děláš srandu, ne? Já se mu můžu uhlovat jak chci, ty vole. Kámo, ty vole. Vrať se na bojiště, jdi do píči. No nic, asi dobsadit Bčko. Nikdo tam nejede od nás a nikdo nikde není. Což co bych nejel, Ríšu, že? Já, ještě ne. Crusader.
Warblewind. Samozřejmě už já vám děkuju, tyve, že mi tady necháváte free zónu. Ty vole, ale jeď, Ferdo. Tyve, tady jsou šutry, já jsem si jich vůbec nevšim. No dobrý, no. Já jsem si měl stát tankistou, ale já jsem neměl dělat mechanika. Jo, tak to by pomohlo. Ale... Služebního operátora Abramse, vole. Incoming missile. 3, 2, 1. Fire at will. Loading. Echer command. Jdeme na jejich spawn. Už to bude, kámo. No, tak. 3200 bodů. Druhý ode mě, ty ve, o 700 míň. To zase není tak špatné, už si ti hráči lepší, a ty ve. Ríšo, dám ti takovou hádanku. Uji. Je to o něco větší jak člověk. Letí to zhruba 500 za hodinu. Co to je? Asi kafka, vole, ne? No, jasně, vole. Je to gečkovej havku, vole, takže bereme gečkový havka. Jo, dobře, dobře, jak chceš. Jak no, chceš. Nebo respektive dobře, bereme Apache, jsem tě říct. Ježiši Maria, už jsem se s gečkovým havkem, kámo, tyba, já se otočil na rvutí přímo, přímo do pilota. Nech toho, nech toho. Kde seš, tyba? Apache s přídavnou výzbrojí, musel jsem ho ukázat, baže. Já jsem si potom uvědomil, že vlastně gečkový havka už jsme viděli. V minulých epizodách, takže už netřeba ho ukazovat znova. Mě už letím třeba jako 800, vole, s přídavnýma kulometama, které by mě měly totálně brzdit. No, věčko je hodně zapálený. Já mám samozřejmě vole zapnění. Havok dole. Spaviero, hoří. No já se musím zaměřit asi na ty drawingy, nebo já nevím. Spaviero je dole. HS stovka proti mně. Kámo, já to tady neobstřelím s tím gečkovým hopkem. Dobré, HS stovka dole. Nevím, Ki 61 i hyen. Beru. Dobré, Ki 61 hyen je mrtvej. Jo, jo, dobře. Beru pozemní cíle, než sem přiletí nějaký letadla. Ty vole, kámo, tak co to teďka bylo? Thunderbolt? Normálně, jak kdyby jsem měl nabitý brambory, vole. Je tady Thunderbolt, kámo. Vidím. Wow, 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 pryč. Já jsem, kámo, tím tak ty rychle cukl, zapálil jsem ho, měl by zhořet. Jo. Dobré, další nějaké pozemní cíle. Tak co my tady máme dál? To je vlastně naše fronta, že? Ne, no. Ej, něco za mnou, otoč to, hořím, vypínám motor, zapínám brzdy. Dobré, mě to předletilo. A kámo, jsem mě Folgor. Ale, kam vítr foukne, tam půjdu, si nějaké to PR. PR? Dobře. To bylo vázet kvízu, ten nafrněný borec, ty vole. Já to jsem neviděl, a co plánujete jako po vysoké škole? No, okay. Kam vítr foukne, tam půjdu. Vteřinku, já tady švihám na PZ4 nějaké dárečky. Dobré, Thunderbolta. Kámo, jak to, že jsem ho nesejmul, tyvo. Tam, že spadne. Nevadí, zhodil jsem nějaké bombiáše. A beru Wildcata. A jdu ti pomoct. Hlavně jako od nás, my tam nemáme žádnou podporu, všimni si toho, my to všechno hrajeme ze středu. Jediný co, tak
mají, vole, minimálně tak 10 letadel od nás, no, to třeba ani, vole, asi 5-6, tak jich má bombardéry, víš co, takže jako. Dobré, Air Cobra. Ty vole, zasranej Folgor, kámo, táhni do prdele. Já se pokusím ho vzít, počkej chvíli, let na mě. Dobrý, já už ho beru. Ale mě vede, ty vole, do houfu. Vede ti do houfu, no. Je jich tam zase hrozně moc. Nemůžu ho zacílit vůbec, kámo, týpek docela dobře manévruje. Jako jak na to koukám, tak tam budeš mít za chvíli společnost, možná s Ryzenem, jestli se otačí. Dobré, mám ho. Pěkně, pěkně. Mám ho, vpravo Ryzen, já otáčím zpátky, kámo, já tady nemůžu takhle tak být, to je kravina. Nikdo po tobě nejde, jsi v pohodě. Jo? Jo, jo. Ryzen se ode mě oddaluje. Ten Warrington 6 km za naší bázi, ty vole, jako co tam dělá, kámo? Na to, vole. Ale si dovoluje, ty vole, nějaký. Dobří, vole, tak mi když tak pojď pomoct. Jo, vidím. HE 100, LA5 a I15, že? Mě stočí, jo. Kámo, oblítaj nás zleva. Tam je Junker zvolá nějaký bombardéry. Bereš tu I15, jo? Já neberu nic, protože nevím proč, ale mě to letadlo nezatáčí. BF-ko mě sejmulo. Pěkná práce, kámo, vůbec jsem tě neviděl. Ale jdou všichni ten taky, vole. Jo? No, tak jako víš co. Dobře. Dobré, jednoho mám. To máš? BF-ko, to je důležité, to je důležité. Dobré, BF-ko je down. Hořím, co mě zase zapálilo, ty vole? Folgor skurvenej, ty vole. Ještě vemu tady Hurricane. Přidám ještě gazu. Folgor dole. Hurricane, tak pojď. Je mi úplně jedno, že hořím, prostě to tam, ty vole, ještě tady nakropím Hurricane. Dělej, leď! Tady předmířím, ty vole, docela daleko. Před něho, to by mohla zatra... kámo, já jsem přestal hořet. Jo. No, musí to nepoletí, vole. Hurricane otáčí, střílim. Nice, dobré, no, mám ho. Pojďme tady, Hien. Pravo, ki Hien. Jo, letím, už nemám plyn. Něco se jmolo, ty vlastně. LA5 tady střílela. Jo, tady je. Už mám jenom sedmičky, letím 97. Jo, já si pro změnu střetávám málem se svýma. Málem nebo se střetáváš se svýma? Ne, málem. Kámo, ale ty vole, leť nahoru. Já potřebuju letět, ty vole. Potřebuješ? Dobré, už mi urvali křídlo. Já jsem neměl vůbec ten... motor. Jasně. Víšte co? Já poletím tak do 6 km, ale budu jim zhazovat bomby na tu základnu. Jo, no tak to si dej. Protože my už máme, ty vado, jo, máme všechny základny, ty vado. Proč my máme tak málo bodů? Nevím, pozemní cíl asi nám právě hodně. Pozemně, na ty se tady nehraje v téhle té bitvě, ale... Tak na co se hraje? Tady se hraje na to, tady se hraje asi okay. na killy, no. Na killy a na základny. Základna ti taky ubírá body, jakože na vrchu, na tom baru. Jo? 4,2 km. Moje aktuální dávka je 1,4 kg za sekundu toho a vyhodím tunu a půl v 500 kilovkách. Halzi, já potřebuji vidět, jestli to zničíš úplně nebo ne. Dobré. Mám to dole, tak. Tak, letím zase do 4 kilasku. Vlevo BF-ko, vlevo docela dost blízko BF-ko, letím proti pryč. Škození základny. Dobré, něco jsem dal, ale není to nic moc. BF-ko stáčí na mě. Kámo, co tam má, ty vole? BF-ko má kulomety na prostředním tom, on to nemá jak na křídlech, jak ostatní letadla. Za naši frakci, ale on to má už na prostředku. Tak jak to má třeba tady ten Lexington. K
Kámo, to BF-ko prostě letí za mnou, ty vole, jak největší šulda, ty vole. No nic, asi jdu na tebe koukat. Uvidíme, jestli se jmenem budeme. Máš dobře potřebuje ten hangár dole. BF-ko letí za tu pořád, no. Je takový záluda, vole. Nic, já budu naproti. Tak dlouho na běžku mi. Ty vole, co si děláš prdel, kámo. Já už jsem měl nabito dávno, ale nechtěl jsem to otáčet kvůli tomu BF-ku. Kámo, týpek kipa. Já už taky nemám, ty vole. To bylo moje poslední. Jo. Týpek kipa, vole. 63, vole. 63 asi jim můj jedno letadlo, jako to si děláte prdel, ne? No, já jdu kožebaní do hangáru. Dobrý, no. Tak, vole, docela profík, vole. A nebo cheater, toť otázka. Alpské louky. Louky alpské. To je banana hornaté území. Já beru Wildcat, neboli pekelný kocůr, nebo hovno, divoký kocůr. Dobře, dobře. Divokého kocůra tož. Paří se mi pytel. Já. Kámo, ale takovým stylem, vole. Já nevím, tyve, tady na Moravě je takové vedro, že normálně hochu. Jo, jo, tak. Jako no, mraženou zmrzlinu, ty vole. Nemraženou zmrzlinu, to je vlastně blbost, že? Mraženou zeleninu, kámo, normálně si dám asi za fulu za krk, protože tam mám, ty vole, dobré pařeniště, ty vole. Jako páně se rozdělují, tak pojďme nějak. Kámo, já jsem mohl nesest. Tak to už byl teďka docela blízoučko. Blízoučko. Teďka jsem, ztratil jsem ho. Jo, už ho vidím. Kámo. Kámo, dobré, tak mě sejmul náš. Dobré, letím na výškovku teďka. Kámo, to si děláš prdel s tím BFkem. Dobré, už ho konečně jako někdo sejmul. Já mám odsaz jako každopádně v hajzlu, jo, takže já to můžu napálit do nejbližšího cíle, tady co uvidím, tyvo, jestli se mě povede. No, každopádně je to úroveň 100, takže asi nemá cenu to řešit, jako prostě. Jo, borci posádky bylo nabouskované úplně maximálně. Já to seru, tyvo, s tím Hellcatem, já nemůžu letět, tyvo, bez odsazu, já jsem na něj úplně orvaného, jak když utrhneš papír, vole. To je, proč vysouvám podvozek, tak seš retard, kámo. Ne, prostě ne. Ha! Pěkně. Kde seš, ty vole? No, kde jsou další? Další? Přesně tady za tou skálou. Jsou nahoře, kámo. Jsou nahoře. No, dva jsou nahoře a potom tady, ty vole, za skálou je Folgor BFko a tady takové jako drobné, no. Kámo, prostě toť se, ty vole, tady nějaký, já nevím, ty vole, trapnej vzduch, ty vole. Jack, poškozený motor, vole, to mě nezajímá, že je poškozený, proč není zničený ten motor? Do hajzlu už, ty vole, Jack mě teďka útočí. Dej mi sekundu. Málem jsem, ty vole, zebral strom. To je debílek. Kámo, ten Apache, ty vole, proč zase, co po mně zase letí, ty vole? Něco dalšího po mně ještě letí. Jak je dole, příteli? Lak trojka. Nevidím ho. Ty vole, tady nějaký prostě vzduch, ty vole, ve váku žijem teďka, vole, my letíme. Otoč to na toho! Ne, vole, nice. Ne, prostě to je tak slabý letadlo tohle, ty vole. Na ty točky je to tak slabý, vole. Jo. Trošku jsem si spravil chuťovinu, každopádně tadyhle za skálou. Fokáča, běž do hajzlu. Fokáča je dole. Nice. Dobré, sejmul jsem tady nějaké letadélko. Máme vizuál. Kámo, to se otáčí, vole, jak...
Já s vozíkem, vole, do píče. Jo, nestížuj se, vole. MS, vole, po tobě. Vidím. Hovno, nejde po tobě. Dobře, pojď. Lepší po mně. Dobře, vidím, bacha. Odstřel tam. Korzár. Korzár vidím. Jsme to byli uprostřed houfu, z každé strany, kámo, jeden. Korzár je zapálený. Teďka mu bouchla nádrž z něčeho nic. Spitfire a HEčko proti nám, jo. Pro mě Spitfire a HEčka, bomba. Teď to mě sundal, vole, kámo. Lak pětka. A další 10. Dobré, dvě letadla. A BF-ko za mnou, takže jsem jasnej. Je ty BF-ka, jak jsou lehký, ty vole, tak to lítá, vole, jak blázen. Oni ne, že by měli palebnou sílu, ale prostě, ty vole, oni to kompenzují tím, že se prostě točí, ty vole, tak rychle, jak... Toto. Do prvně řadit ty bomby. A to se máš? Přetížení. Ztráta pilota. Tak, jak jsem jasný. Ztráta kontroly. Dobrý, vůbec nic nevidím. Dělej! Co to po mně střílí? Nech mě! Kámo, ten borec, vole, normálně má tu posádku vycvičenou tak, vole, že ty kulky zastavuje držkou. Jo, to je taky trošičku Neo teda v tom tak případě. Kámo, běž s tím BFkem pryč, ty vole, nechci to BFko za mnou. Úplně mě nebavíš, kámo, tady, běž do... Jako můžu se snažit dosejmout, ale proč? To nejde, nejde to. Mhm, teď jsem vzal strom. Kámo, za mnou jenom něco bouchlo, ty vole, koukám, ty vole, Ríša kill BFko, vole. Dobré, teďka jsem tě zachránil, já. Super, super, vole, nevím čemu to... Teďka to BFko jsem ti sejmul před křichtem, možná jsem sejmul i tebe, sorry. Dobré, já ti děkuju samozřejmě, vole, ale motor, vole... Já jsem takový pomáhač, vole, na obě strany, víš? Dobré, já se asi přistanu, protože, vole... Já nemám tak, kámo, motor, vůbec, vole. Motor out? Za chvíli půjde. Já to ještě teda odlítnu někam zkusím, ale pochybuju. Říkám, kámo, tak teďka jestli mě někdo viděl, ty vole, tak... Já toho Kitty Hawka prostě jejich nesejmu, ty vole. Jedna ve jedna Kitty Hawk a já jsem ho prostě nedokázal sejmout. Jo, tak... Z otočky, ty vole, a pojď do první, ty vole. Jak se jmenuje? Tehezesky. Tehezesky, ukažme Tehezeskyho, kde je? Nevím. Tehezesky, a první je od nich, má 5000 bodů. Karta hráče. 83. Stává se. Nějaký nerdík tlustej, vole, co piče každý den, vole, žere hamburgery, vole, takový dobytkoviny. Jme hamburgery, vole, myslím. Hambrambory. Teď to rozhod. Tak, sundal. Ne, vole, ne, ty blbečku. Nádhera, přitížení 9G. No já než tam doletí, okay. Tak si asi zajdu, vole, nevím, já to jídlo, vole, nebude nevím. Kámo, ale všimni si, ty vole, že v každých tady těch bitvách jsme první, druhý, teďka jsme, dobře, druhý, třetí. Velká hrůza. A prostě ten tým, vole, hraje úplnou tušku, ty. No jo, no. Nezívej, vole. Cože, co? Nezívej. Já jsem se protahoval, ale neuhodneš, co jsem vyzkoumal. Nevím, povídej. Vzdušnou. Kočku, jo. Vzdušnou kobru 2. A Lugino, máme tu rýžové terasy. Potřeboval jsi nazbírat nějakou tu rýži? Jo, asi si udělám máš suši. Máš možnost. Beru tož toho pekelného kocůra, moc je být. Já vím u Apache, pokusím se tě pokrajit, naberu nějakou tu rýži, abychom si večer udělali. První letadlo, ty vole, Apache, to je hloupý, vole, to bych nedělal. Proč? Ale, jak chceš. No, tož víš jak, vole, ještě to není jakby takové rozehrané, ty houfy letí a proti sobě, vole, vystřílí se to, ty bereš druhé letadlo teprve. No, pojde, já nebudu. Někdo přežije a... Jo? Já nebudu vůbec, kde jsi. Jsem pod tebou kilometr. Beru Miga. No, vypadá to, že jsi měl pravdu, Lukina. Jo? No jasně. Já občas mám, no. Jo. Proč ne? Když si udělal tu radost, tak proč ne? V pohodě,
to za mnou letí. Tyve, všecko jako nad náma, jo. Jasně, proč ne? Tady se lítá ve vysokých. Proto jsem, vole, 300 metrů, hovno, 700 metrů na zemi. Jenom prostě bombardéry, který mají lítat vysoko, teď lítají, vole, nízko více. Já jsem úplný bombardér, vole, teda v tom případě. Bombardér, to jsem já. Na sebou nikoho nemáš. Asi, lala, asi, come on, come on, come on, come on. Je krám, to mozkový zábrnk. Zábrnk to bylo. Spitfire dole. Jo. Pořádně jsme pošpítali. Spaviero, ty vole. No, tak to je docela velký letadlo. Jo. Spaviero. Vidím ho. Přikrm tomu, šakra! Žádný šachy! Žeň ho, ber ho! Pane Spaviero, vy máte nějaký neprůstřelný pancíř na sobě. To je ti k hovnu, když po tobě střílí dvanáctky. Když jsi musel oblíct Iron Manův oblek, aby ti to něco jako dobrý, velký špatný. Kámo, tyjo, já jsem unavený, moc jsem unavený, já byl úplný hovna, vole. Já ale úplný. Jako blázen, vole. Prostě ho nechci úplný půjčit. Psí hovna. Šoky. Ano. Letí za tebou za váma. Šuky, Hurricane a Fury. Jo, jo. Až, ty nemůže dávat tolka ho. Dobré, tak už dva od vás jich tam vystřelili. No a zbyli jste tam ty vole ve dvou. Tak to dobrý, ne? Ne. Jo, jo. Já vím, já vím. A Lukin kde? No daleko. Lukin není daleko. Lukin není? Lukin není daleko, Lukin ti tady pomáhá, vole, zachránit si prdel, vole. Dobré, tak Lukin už je teďka daleko, vole. Lukin už je, vole, na onom světě, vole. Na základně. Lukin je na základně. Na dalším letadle, jo. Tak to je bezva. Bere Apache, jde jim to vysvětlit, vole. Tak to je bezva, ty myslím. Kámo, já se tak těším, ty vole, jako budem ty Air Cobry, vole. A všeho půjdeš? Já to úplně miluju, ty vole, ty letadla. Já musím, no, na léto, vole. Na léto? Přezu vrtulu, vole, a... na runway. Taky borca obleču do nějakého, vole... letního outfitu, vole, nějakého tílka. Borec mě neví, jak sundat, tak mě prostě musí trefit, vole, tu, víš, to směrovku. To víš, tak to si potom znásilněný tak jako do směrovky, no. Jo, jo. Proč tam máte jenom tak málo letadel zase? Nevím. Zase tam letím já, kámo, a normálně nikdo tam zase přijdu o letadlo, protože nikdo se mnou. Nikdo se mnou a houf ty vole 4 nebo 5 lidi. Já už ti jdu pomoct, ne, brej. Což to je fajn, vole. Jo, s Dantlesem, jo. Tak hleda, že bys po nich házel, vole, bomby do ksichtu. Zim to švihl do vrtule, vole. Já tady zkusím vzít tu štubu. Ale asi víš co, vykašli se na to. Určitě se na to vykašlu. IL dvojka by to chtělo sejmout. Spaviero. Pedipu. Spaviero chce face to face. Co to BF-ko? Půjdeš po mně? Nepůjde po mně. Ha, protože nemůže. Spaviero mě zapálil a sám žije. Je to logické. Je to tak logické. Já jsem to co no skurvil, jsem to dokonale. I ten Hurricane točí rychlejc, kámo, ale tak ty vole, na bojový klapky a ještě ty vole, taková hrůza, jo. No, IL dvojka, pojď mi. No, pěkná práce, hoši, pěkná práce, pěkně jste to zvládli, sejmul jsem si tady 3 letadla. Pěkně jste odlákali pozornost. Ty vole, proč za mnou je ty vole BF-ko? BF-ko a Air-ko, brakámo. Nech mě! Jasný. Bomba no, motor. Sám narazí blbeček ty vole do toho. Nemám motor, vole. Tak si to užij ty blbečku, vole.
Za Jarkobrou to umí každý, vole, šulek. Proto ho chci. Teď ses přiznal, vole. Ještě jsem jim sejmul jeden kulomet, vole. No, no, dvacítky jsou dvacítky. A ještě asi nějakou chvíli nebudou, jako ty dvacítky. Já si beru Kitty Hawka bez výzbroje, nebo ne, švihnu tam tady tu výzbroj. Něco jim tam švihnem na hlavu, nějaký ty střední cíle. Mají o dva tanky míň, ty vole, takže, kámo, zase první, druhý, ochu, já nevím, ty vole, co my děláme špatně, ty vole. Zase ten bar nahoře je menší, vole, proč je menší ten bar? Nevím. Já tomu prostě nerozumím, ty vole. My už zase nemáme prostě tým, ty vole, oni od nich mají sejmuté maximálně dvě letadla. A prostě od nás, ty vole, už... Ach jo. Tak to prostě bude, Luky, ne? Není to jednoduché, není to jednoduché. V dnešní době hrajíc. Tankovíc, bitvíc. Lukášu, ty jsi mohl spray dva tanky, Kitty Hawkem. Like a boss. Bomby? Co to za mnou letí? Hovno, to letí nade mnou, BF-ko. Jo, švihl jsem jim tam tři pumy, vole, a... Trefil jsem dva, což je, vole, 75%, pravo hovno, folgor, 66. Pravo folgor, dva folgory a BF 110. Jeden folgor down. BF 110 dole, a teďka je tady... Ježiši Kriste, vole! Sejmete ho ještě někdo? No, momentíček, musí to dělat chvilku. Nebo taky ne, protože mě sundá někdo jiný. No. Hej, dole. Kámo, tak teďka jsem málem narazil, ty vole, do našeho. Jo. sorry, možná jsem trošičku zařval, ale já jsem se opravdu lekl. Jo, a letí za mnou další BF-ko. Ale neletí. Letí za mnou BF-ko. Teďka za mnou letělo. A vzdal to, protože je to slabý kus. Dal jsem mu poškozenou levou klapku, jo. Jo, nemělo by mu to moc točit. Kritiky, vole, s tím, s G-čkovým haftem. Kámo, ty vole, je to cripple. Jak toho cripla nemůžete sejmout? No, výtečné, dobře, Ríšo. Sejmul si zmrzačeného kokoutka. Čeká jsem na čavu. Dobré, apač dole. Apač dole. Linz. Jo, berte ho. Junkers jde asi pravděpodobně po mně. Já beru tady toho Lince. Dobré, Linz je down. Vyřazený pilot. Munice prej došla, jo. Je Junkers, ty vole, no tak mě zbylo 700, vole, tak to zkusíme do něho. Já letím za ním, vole, to je moje poslední letadlo, kterou není. BF 109, tam letí, kámo. Kámo, ty vole, zvedej, co ti je, ty vole. Nějaký pošpatnělý, ty vole. Vpravo, Lukine, Dornier, 217. Buffalo a Sheeta, jo? Mhm. Ten Dornier mě nějak tak jako moc nezajímá. Ty krávo, pěkně, vole, no. Pěkně, kámo! Jsi prostě dobrej, ty vole. To by taky sejmul, vole, nádherný borec. Jo, tak víš to. Takový trošičku počuni. Neví jak. No, já jsem to dopadně... Sejmul tě tím, jo? Sejmul tě... Aha. Lo. HE 111, ty vado. Jo. Tak pojď, ty vado. Kilometr nade mnou, ty vado, to nestíhám. Nevím. Já jsem prej teďka zničil Junkerse, vole. A to už jsem mimo to letadlo, které po něm střílelo. Dej mi chvilku. Dám ti chvilku, tužba že.
Zničení letadla. Zničení letadla. Auwe, papadapapapapa. Jasně, jak jinak, vole.